Ahoj, stáhni si Kuzuný LOL. Ne, nebudu. I am Stone Challenge. Easy. Sky Wars Challenge a Bed Wars No Shift Challenge. OK! Jsi best. Tak to je jedno. Vždycky, když dáš kill, tak musíš skočit do voidu. Easy. What? Natoč video, kde budeš jíst piškoty. Jako really? Fuck, takhle, já nechci to, tohle není content. OK, ahojte všichni, vítejte u dalšího Thomas ASMR. A dneska tady budeme jíst piškoty. OK, teďka vám to tam, takhle budu, teďka vám to budu hladit. Teďka to budu šát. It's very good. It's very nice. Těba, mi mikrofon je teďka v prdeli. Troll kidí na game teamu, na TeamSpeaku. OK. Nemusíš, že tady není. Sněz Hojauku nebo My God. My God got forever! Minecraft 10 FPS Challenge. Loser.